K akademii jsem se dostala přes nabídku školy, do které chodila a chodí mladší dcera, to znamená z Porgu, kdy nás oslovil pan ředitel a vůbec nám napsal o tom, že existují nějaké takové kurzy, doporučil nám akademii s tím, že s ní spolupracují a jsou s ní velmi spokojení a nabídl nám, že se těchto kurzů můžeme zúčastnit, pokud budeme chtít. To, co jsem se naučila na kurzu, tak jsem vlastně okamžitě mohla doma používat a okamžitě se to začalo hlavně projevovat na mém vztahu s dětmi. Mám dvě dcery a příležitostí bylo víc než dost vyzkoušet si praktické cvičení toho, co jsme se tady učili. A dokonce to bylo tak, že když jsem měla nějaký problém s dcerami, který jsem nevěděla, jak mám řešit, tak jsem se Katky i Ivy ptala, oni mi dávali konkrétní rady a ty jsem potom mohla uplatňovat. A fungovalo to vlastně okamžitě. Mě hrozně vyhovovalo ta kombinace obou dvou lektorek na kurzu, to znamená jak Katky, tak i vy, protože se velmi hezky doplňovaly, obě dvě tu stejnou věc dokázaly podat z různých úhlů, to znamená u těch, kde jsme tomu možná ne tak úplně rozuměli, tak nám právě dokázaly velmi hezky vysvětlit dvěma různými způsoby, jak na to a jak pracovat s dětmi. Akademii rodičovství bych určitě doporučila všem, protože můžou hned vidět výsledky toho, co se v akademii naučí ve své rodině. Mně se hned zlepšil vztah s dětmi, daleko lépe jsme se domluvili na věcech. Viděla jsem, jak mi pod rukama takzvaně rostou, jak se jim zvedá sebevědomí a jak přebírají zodpovědnost za některé svoje věci, které do té doby jsem jim jenom přikazovala nebo jsem jim říkala přesně, jak je mají dělat, ale nedávala jsem jim tu volnost, aby se sami rozhodli a převzali zodpovědnost za sebe a za svoje rozhodnutí. Takže jestli někdo chce taky tohleto zažít u svých dětí, tak určitě mu můžu doporučit, aby do kurzu chodil a určitě potom uvidí změny i u sebe a ve své rodině.